Zdravím. Další výrobek z našeho prasátka bude sůc, nebo houspenina, prostě jak tomu každý říká. A je to velice jednoduchá věc, dokáže to udělat každý. A dokonce si to můžete udělat, i když pokud žádné svoje prasátko vlastně nemáte, protože koupit věci, které jsou tomu potřeba, prostě je to nejjednodušší v každém řeznickém krámu, mám to rádi prodaji. Základem jsou dvě ingredience, to je vepřové nožičky, dvě přední, dvě zadní. Já jsem si je musel rozseknout, protože by se mi jinak nemeší do hrnce. A koleno, to samé, i to koleno mám přepůlený na půl, přeseklý. Prsátko bylo velký, to jste všichni viděli, takže aby se mi tam vešlo. A protože já toho sluce budu dělat hodně, tak si k tomu přidám ještě nějaký kůže. Jinak by samozřejmě i ty nožičky měly stačit. Jo? Takže to je jenom, takže když budete dělat pro sebe, tak stačí jedno běžné kolínko, které koupíte v krámu, čtyři nožičky, bohatě to stačí. Říkám, já to budu dělat trošičku víc, protože mám to koleno takový veliký, tak jsem si k tomu přidal ještě pár kůží. Začnu tím, že dám všechno tohleto vařit. To znamená, dám si koleno vařit zvlášť a do druhého hrnce si dám vařit nožičky a ty kůže. Jo, to všechno bude potom jakoby v jednom hrnci. A až se to všechno uvaří, tak samozřejmě vám řeknu dál. Takže to je jenom na ten úvod, na sůl. Budu potřebovat koleno, nožičky. Dám to vařit, každý zvlášť, a potom si povíme dál. Tak, před chvilkou jsem kontroloval hrnce. Krásně všechno vařený, tak to budu vyndavat. Tady mám ty pacičky s tou kůží. Víte, jak to krásně jde od kosti, což je bezva. No. Takže to se všechno bude obírat, ale až mi to vystydne. Tady máme to kolínko rozseklý, že jo? I vidíte, že ta polívka je trošičku jiná, jo? Ten vývar, jo? Co se týká té barevnosti. Jo? Je to tady opravdu takový sluncový prostě vývar. Takže já si to většinou takhle vyndám, nechám to vychladit, rozeberu to a zase si povíme za chviličku dál, jo? Maso mám tak napůl vychladlý, nechci, aby bylo úplně studený, ale aby bylo prostě moc vařicí. Tady mám jenom nožičky a kůže. Ty kůže plus kůže z nožiček, nožičky musím obrat, budu mlít na mašince. Takže nožičky prostě budu takhle obírat, sundávat z toho kůže. No, samozřejmě dával bacha na to, aby tam nebyla kostička, jako teď tam spadla, proto jsem to slyšel, proto se k tomu vracím, malinkatá kostička, špatně ji tam mít. Jo. No, tak je to krásně rozebrat. A tady vám chci ukázat na nožičkách. Tady je to prostě strašná dobrota. Tohle to okusovat, ne ty šlachy, podívejte se. No, to má obrovskou sílu, to je prostě, drží celý to prase vlastně, aby nespadlo na zem, že jo. Strašná ňamka, takže kdo prostě i má rád tyhle ty věci, tak tady si přijde na svý. Jo. Je to ještě je to horký, nemůžu zabrat, abych to povolil. Tady je prostě tohleto, to je přesně ono. Jo? Ale i kousky masa, to prostě nemá chybu. S křenem, hosticí, prostě super. Takže já to teď oberu, to nemá se mnou vás tím zatěžovat. Ty kůže oberu do jednoho hrnce, potom to semelu. Co mám maso z toho kolene, to zase semelu zvlášť. Jinak, když jsem dával vařit ty kůže s nožičkama a s tím masem, tak jsem zapomněl říct, samozřejmě osolit. Jo, to je každému jasný. Nebo ono i by se to nemuselo, ale nic by se nestalo, může se to osolit potom. Jo, takže, jo, ale podívejte, helejte, asi je nožiček, ale jo, tohleto maso, to je prostě úplná delikatesa. Jo. To je prostě sval, prostě. Je to s ním hned.
Hned. Tam ani nemusíš natáčet u toho, ale to je prostě fakt hrozná dobrota, jo. Takže nepodceňovat nožičky. Nechají se koupit v každém řeznictví. A tím, že prostě je tam taková doburka, tady ty šlachy a ty kousky mas, opravdu malinkatý kousky mas, jo, to vidíte, tak klidně si můžete prostě tu nožičku, dvě, tři, koupit jenom tak, nemusíte dělat ani sůc, uvařit, obrat, strašně si na tom pochutnáte, nebo samozřejmě nevím, jestli by vám to chutnalo, prostě každý má jiný chutě, já to prostě miluji, tady tento, z vývaru si udělat potom polívku, jo, takže věřím tomu, že budete s tím hodně spokojený. Takže já jdu na to, abych moc nekecal, oberu, budeme to mlít a pak zase si řekneme dál. Chci vám ukázat něco. Tadyhle jsme si obrali ty nožičky, ty kůže, ty jsem říkal, že se budou mlít, to je jasná věc. Ale maso, co jsem obral z toho kolena, tak to mlít nechci. A já se ho jenom takhle, jakoby, ne že bych nařezal, ale jenom tak jakoby potrhám. Jo, na takovýhle prostě kousky, ani to nějak nebudu krájet, jenom to prostě budu roztrhávat. Abych tam ty kusy měl takový trošičku větší, jo. Jo, koukněte, jak to dělám. Vyloženě, nebo můžu i klidně říznout, ale trošičku dál. A jakoby to maso natrhat na kousky, jo. Jo, mlít se mi ho nechce, je to škoda, že je to libový maso. Tak ho jenom takhle trošičku vezmu a jenom ho takhle jakoby natrhám, vařený samozřejmě, jo, neřežu to. Takhle to chci v tom sluncu mít. Samozřejmě někdo může namítat, to se mele všechno. Dobře, tak si to melte, já vám si ukázat, že já to dělám prostě trošičku jinak, že takhle mi to prostě, takhle potom na ta konzistence mě vyhovuje daleko líp, jo. A myslím si, že každému, jo. Jo, jasně, kůže a tohleto, ať je z toho kaša, ať je to semletý, ale to se týká libového masa, tak je lepší to mít jenom takhle, takové kousky, takový, jako on by to šlo možná i jenom také natrhat, jo, to jestli člověk si dá trošičku práci, tak by to možná šlo taky, jo, prostě to roztrhat na kousky, a tím nožem to jde prostě líp, no, jo. Takže to je jenom taková vsuvka do toho, to jsem myslel, že ani o tom se bavit nebudem, ale pak říkám vlastně na druhou stranu, je škoda vás o tuhle tu informaci ošedit, jo, takže to masíčko po sebe na kousíčky, nebude to mletý. Tak jak jsem říkal, kůže plus to z těch nožiček, to se semele. To je jediná práce, kterou Eliška může dělat s jednou rukou, Lukáš. Tak já ji to tam budu tlačit. Zaber. Všechno mám semletý, všechno mám připravený. A když říkám všechno, tak aspoň doufám, že všechno, když jsem na něco nezapomněl. A z toho, co tady mám, takže nebudu ještě muset někam odbíhat nebo pro něco sát, protože vám chci ukázat dva způsoby toho sluncu, který budu dělat. Jeden bude vyloženě klasický, čistě typický sluc, a druhý bude malinko jakoby trošičku jiný, ale to jsou jenom, nebo takhle ne, ale to jsou mý dva způsoby, a těch způsobů může být daleko víc, jo. Já vám ukážu prostě dva, na který jsem zvyklý, který budu dělat. Nevím teda, čím začít, abych to nepoplet všechno. Nicméně, ukážu nejprve semletý kůže. Natrhaný maso. Vývar z kůží. Jo, takový mléčnej. Jo. To je vlastně základ toho sůlcu. Ano, jasně. Sůl. Nezapomenout na můj oblíbený pepř, jak říkají kolegové ze Slovenska, korenie. I vím, že mi tam píšou, že je moje oblíbený koření, je to pravda? Mám rád pálivý. Tak, a teď budu dělat, nebo začnu tím klasickým,
Takže natrhaný maso pohážu. Tak. Trošku jsem si tady nechal. To dám do toho druhého druhu sulců. Tak. Tím vlastně má maso. Jak se říká, z krku. Budu se muset brát nějaký hadřík na ruce, protože ono to hodně lepí. Teď přidám kůže. Takže dáme nejdřív do tohohle. Kolik prostě tak nějak od voka, těžko prostě říct, jo. To asi takhle bych to viděl. Do tohohle velkého pekáče toho dáme víc. Vidíte, jak to lepí už teď. To je to ještě teplý, jo. Respektive, jsem to řekl špatně, už je to trošku vychlazený. Tak, já možná to udělám jináč, udělám možná takhle, a je to vyřešený. Teď spousta z vás říká, když jsem mu to chtěl poradit, pošť to tam takhle nabírá, jasně. Tak, je to tam. Teď potřebuji tohleto, tu kůžičku, aby se mi trošku rozehřála. Takže tady dám vývar z těch kůží, který je horký ještě. Pozor tadyhle, aby jsme tam nedostali, co nám tam zůstalo, ty zbytky. Tak. Teď to musím pěkně rozmíchat. Protože takže by to bylo všechno sražený. Tak už je prostě funguje okamžitě, jo. Jak mě začne chladnout, tak prostě už se lepí. Ono ještě, já tady jdem to ještě budu povařovat, jo. Což v plastové vaničce těžko můžu udělat, jo. Takže doufáme, že to dopadne správně. Tak, máme to krásně celý promíchaný. To se povedlo opravdu dobře. A do tohohle takového speciálního, ten bude hlavně pro Elišku, ještě přidám další věci. Jednak, tam přidám lák z okurek. To samého potom dáme sem, to můžeme dát stejně rovnou. A do tohohle ještě přidáme vajíčko natvrdo. A teď už si ale nebudeme míchat, jo. To znamená, také to vezmu. Také to tam nějakým způsobem ponořím. Další. Tohle to je spíš takovej prostě opravdu jenom takovej, nevím, ani jsem to někde viděl, nechci vyloženě říkat, že to je můj nápad, jo, to bych vám asi lhal, někde jsem to asi v minulosti někdy viděl, prostě dosa mě to zaujalo. Tak. No. A ještě tam dáme ty okurky. Takhle prostě to nakrájím a zase tam někam takhle fláknu, ať tam zůstanou. Jinak ty okulky jsou naše domácí, uvidíte, že takovýhle malinkatý těžko někde koupíte. Jo. Nádhera. Také to tam pěkně nasázím a ono potom, až to stuhne, tak z
toho bude prostě jedna taková velká hmota. Tak. A troufnul bych si říct, že je to tak nějak všechno. Ještě si takhle malinko zamelu, aby ten lák z těch okůrek jakoby prošel všim. A nechám to bejt. Teď vlastně už jenom čekat, až to stuhne. Takže se to dám na stranu. A budu pokračovat v tom klasickém sulcu. Takže maso tam mám, kůže tam mám a teď tam budu přidávat vývar z těch kůží. Vlastně si na to, tohle ale nebudu potřebovat, to předrhnu takhle. To celý vezmu a ještě to nechám na chvilinku celý přejít varem, aby se nám ty kůže pěkně rozpustily. V té plastové vaničce, co jsem dělal to předtím, tak tam jsem to musel rozmíkat a doufat teda, že všechno dopadne dobře. Tady to bude prostě rychlejš. Tak. Takže, pro dnešek vlastně bude video celý, protože já to jenom nechám přejít varem, to nemá cenu, aby jsme se na to koukali společně. Až to prostě přejde varem, tak jak tenhle ten sulc, tak ten, co jsem dělal pro Elišku, ten zvlášť, tak ten odnesu do sklepa, nechám ho tam vychladit. A nechám, no a hlavně stuhnout, že jo, a podíváme se až zítra. Jo, dneska prostě už to necháme bejt a zítra ráno, dopoledne, až prostě vstaneme, tak koukneme, nebo přineseme to domů, ukážu vám, jak to celý to dílo dopadlo, uděláme ochutnávku. Nejsem si jistý, jestli zrovna ještě to bude chutnat, protože sůl je taková malá tlačenka, jo? Jako je velký fotbal, tak je malý fotbal, nebo sálovej, jo? Futsal, tak to samý se nechá říct o sluci. Pomalu stejné ingredience, jo? Je tam nějaký kousek masa, je tam nějaká kůže, vývar, jo? Nechá se to stuhnout, takže je to něco podobného a vím, že Eliška tu tlačenku moc nemusí. Takže říkám dopředu, já ji to nechám chutnat. Pokud by se u toho uštíbala, nebo bych viděl, že chce říct, že jí to chutná jenom kvůli kameře a ne kvůli vám, tak jí hned zastavím. Jo, to se nebojte, protože my nikomu nelžeme, nemáme to ve zvyku, takže bude to všechno podle pravdy. Jinak teď, jak jsem říkal, tohleto se nechá vařit, nezapomenout dosolit. No, dosolit a ochutnat. Nevím, kolik tam toho bude potřeba. To je pepř, kdybyste nevěděli. Čím víc, tím líp. Zamícháme, ochutnáme. Ten pepř má tendenci potom, když to chladne, tak má tendenci klesat ke dnu. Jo? Takže proto to dávám také do toho, abych to ještě povařil, aby ten pepř vlastně byl, aby to celé dílo bylo pepřený všude stejně. Jo? Protože na dně teď už v tomto případě je to vlastně vylouhovaný pepř. Jo? Tak, ochutnáme. Ty okurky jsou tam skvělý. Ještě tam nějaký vývar, nebo vývar, nějaký lák zbyl. To tam naleju. Protože jak tlačenka, tak sulc se většinou jí, většinou říkám, většinou, ano,
Ne, že každý to musí sejít s octem a s cibulí, že jo? Jo, takže já prostě nedávám ocet ani cibuli, ale dávám lák z okurek. Moc mi to takhle chutná. Tak, ochutnám. Teda, ale řeknu toho pepře, tam je. To je paráda. Bezva. Už se na to moc těším. Takže dneska opravdu vše. Provařím. Odnesu někam do sklepa. A zítra si to ukážeme, jak se nám dílo povedlo. Je ráno. Slunc vám krásně stuhnul v lednici. Já jsem už ochutnával, protože už se nemohl držet a čekal jsem, že se večka zbudí. Takže tady je slunc, který jsme dávali do pekáče. Koukněte, jak to vypadá. De facto vlastně několik vrstev. Maso, potom to kůže, nebo kůže, spíš ten vývar z těch kůží. Nad tím je kůže. A nahoře jenom malinkatá vrstvička sádílka. Takže takhle se to krásně z toho nechá vyříznout. Jo, půjdete, jak to drží pohromadě. Prostě bomba. Takže to už jsem ochutnával, já jsem byl velice spokojen. A teď tady do mističky jsme dělali včera pro Elišku, takový speciální, kde jsme dávali okurku, vajíčko. Tak já se to pokusím nějakým způsobem z toho plastu dostat, ale jde to krásně. Koukněte. Uřízneme kousek Elišce a uvidíme, jestli to bude nebo nebude chutnat. Hele, jo. Maso, vajíčko, okurka. No vlastně to samé jako tady, akorát, že jsme tam ještě přidali. Takže takhle jí dám pláteček na talířek na ochutnání. Nebo bych jí to možná, no, necháme takhle. Dáme jí tadyhle příbor tomu. Tak a Eliška nám poví teda. A Eliška vlastně jednou rukou nemůže, tak já jí to musím nakrojit, viď? Že jo? Ona by to vlastně takhle nezvládla. Tak, Eliška to má, tak jsem jí to nakrájel, protože ona tou jednou rukou jí to nejde, tak ne? Ukáž, proč ti to nejde, každý ví, že jo? A ochutnávka teda, Elišky. To stačí dopustit celý. Dobrý. Jo. Ale netváříš se moc, Eliško, nadšeně. A chutná mi to. Chutná, jo? Tím vajíčkem, jo? A bez toho vajíčka? To by ti asi nechutnalo. Tak sůl, to je jídlo pro chlapy, že jo? Jo? Já si na to dám ještě cibul. Ještě se trošičku přivoctím. No vidíš, do vajíčko, okurka, maso, všechno tam, všechno dobrý tam je. Tak jo, takže od nás pro dnešek všechno, že jo? Zase se budeme těšit na další video, jo?